Dominiku, skvělý nástup, naopak ta druhá třetina, to byla z vaší strany žalostná. Co se tam stalo po přestávce, pořád to bylo 2-1? Nevím, jak jste říkala, no, asi to bylo je to strašně málo, co jsme předvedli, že jsme, já nevím, jestli jsme si mysleli, že budeme hrát, že budeme učit Třinec hrát hokej, nebo já nevím, jak jsme byli prostě v laufu, měli jsme perfektní vstup do utkání a pak se nám to zase sesypalo úplně nesmyslně našima chybama. Pak jsme dávali spoustu přesilovek soupeři, dali nám 102 góly, možná 3, já nevím ani. A nedokázali jsme na to zareagovat. No, pak když už jsme to měli hrát úplně co nejvíc jednoduše, tak jsme to chtěli tahat sami a sami projíždět hřiště a brát to každý na sebe. A to nebyla ta cesta dneska, ale pokud soupeři vyhráli dnes a máme ještě před sebou pořád do zápasu a musíme se připravit na to playoff, takhle to, tady to je málo. Dominiku, bylo to tím, že jste třeba moc byli namlsaní tím rychlým berením, že jste moc útočili a zapomínali se potom vracet, protože třeba v tom druhém dějství, tak tam fakt chodili často i ve přečíslení, to víckrát. Já nevím, co jsme si mysleli, jo. To je prostě, to je pořád dokola. I když jsme tu hráli vlastně ten druhý zápas, tuším, nebo ten první zápas doma s Třincem, tak nám taky jezdili furt sami. Jo. My víme přesně, jak hrajou, říkáme si to, připravujeme se na to. A já nevím, jo. Pak nám jezdí šest, pak nám jednou šestkrát dva na jednou a já nevím, třikrát sami na bránu. Jo. Já si to nedokážu vysvětlit, nemám na to odpověď, prostě my musíme být jako víc odvážnější a víc pracovat na systémových věcech. Samozřejmě ten třetí gól, jak jste ho viděl, vlastně Třince. No, tak to je úplně asi jedno, jak já jsem ho viděl, prostě platí a to se mě neptejte, jak já jsem ho viděl. No Dominiku, a co jsi tam teda ty reklamoval, potažmo Lukáš Klímeš asi trefil do betonu, ne? Tak jako, co jsi říkal na rozhodčí, tvé argumenty? Tohle je to přesně. Přesně tady to jsem mu zopakoval. Jste přesně řekl tu otázku, to jsem mu řekl. Vyvrátil mi to. Jdeme dál. Tak jsme hráli dál.